to PR, jsem také členem řídícího výboru European Environmental Bureau, což je vlastně největší střešní nevládka environmentální, který sídlí v Bruselu. V kanceláři tam pracuje v Bilně 30 lidí, 40 lidí a měli takovou krásnou stížnost. Vždycky dávají něco na Twitter, dávají něco na Facebook. No, máme prostě pilně na tom, lidi pracují týden, zveřejníme to, no máme nějaký desítky, stovky ohlasů. Pak jdeme na balkon a uděláme, natočíme demonstraci žáků a máme najednou 10 000 ohlasů a 1 000 sdílení a přináší to přímo švýcarská televize z našeho Twitteru, jo. Takže je to s tím PR dneska hrozný, jo. Dneska opravdu a jsem rád, že teda se do toho vrhají i lidi, kteří jak si tomu PR rozumí, což my právě vůbec ne a pak teda máme, vydám teda aktuality, dělám se s tím, pošlu to 350 lidem, já v tom systému bohužel vidím, kolik lidí si to otevře, jako přes 50% jsem zatím nikdy nedošel. Nevím, co bych řekla posuně, protože ty jsi to celý vlastně jako shrnula krásně. A my potřebujeme všechny vás a my vlastně nejsme ani nový směr, ke kterému byste se měli přidat. My spíš naše zkušenosti zúručujeme na těch vašich vědomostech, protože tady daleko víc zkušenějších lidí, ale právě, že to PR pokulhá, takže já bych hrozně ráda, aby se k nám přidalo víc mých ex-kolegů z reklamy a opravdu do toho jsme se nějak jako vložili, což se zatím neděje. A nevím, co bych všichni dali. Máš jako, byla konkrétní otázka, kterou chtěl odpovědět, nebo to budeme hlasovat? Já myslím, že to teďka dáme Honzovi Marešovi taky, aby jakým způsobem prostě Honzo vidíš ty i radu tady pro lidi, jakým způsobem opravdu můžou ovlivnit dál to, co bude dělat ten stát, jako pokud tady tenhle neuděláme nějakou revoluci, která dneska si myslím, že úplná revoluce reálná není. Já si myslím, že nebudu v zásadě mluvit úplně jinak než Tomáš Tožička nebo Sonja, protože když jsem byl na jednom setkání Evropské sítě pro udržitelný rozvoj, tak německý tajemník jejich rady pro udržitelný rozvoj měl na jednom slajdu moc hezké moto, které se do češtiny dá přeložit zhruba jako, že kultura si dává všechny strategie k snědění. Takže jako samozřejmě je dobré, že vlastně ta kultura je schopná vyprodukovat nebo dohodnout se na nějakém formálním konsenzu v podobě nějaké strategie a nicméně není schopná vždycky měnit vlastně, řekněme, nějaký habituální návyky nebo prostě každodenní zvyky a to je přesně ta věc, kterou já bych podepsal tomu, co říkala Sonja, i to, co říkala Kuriková, že ta komunikace je věc, která se nám jako hrubě nedostává, my sami jsme zkusili vytvořit nějaké nástroje udržitelného rozvoje pro domácnost nebo pro jednotlivce, právě pro biznis, pro samosprávu, to znamená, jako, co můžu já jako v jednotlivých SDGs jako dělat. V zásadě jsou to ty věci, které se tady už často skloňují, jsou to ta různá desatera, počínají prostě ježděním na kole, přes méně masa, přes opravitelnost, vyhledávání opravitelných výrobků a tak dále, a tak dále. Já si myslím, že tady v zásadě jako je úplně jako, že to vidíme jako stejně. Samozřejmě na druhou stranu jsme, nebo veřejná správa a stát má k dispozici i ty regulační nástroje. Proto si myslím, a je důležité, aby veřejná správa a stát podle mě šly jako v čele, šly jako příklad. To znamená, že prostě já jako úředník mám přesně vždycky jako problém říkat nejenom jako lidem, že nemají pít z plastu, ale ze skla a všechny podobné jako každodenní drobné věci, že nemají být chlebičky se šunkou, ale být vegetariánské pohoštění, sluštění nebo mazáky, všechny tyhle úplně jako bazální věci. A ani to není schopná za veřejná zpráva jako kolikrát dělat, což mě prostě, mě osobně, tak já nemluvím jako úředník, ale jako osoba, mě prostě taky dokáže vždycky jako spravedlivě rozčílit. A samozřejmě, a pak se můžeme dostat dál a můžeme se dostat jako prostě, můžeme se dostat ke zveřejňování nebo k výjimkám v registru smluv pro státní firmy, můžeme se dostat ke všem
všem výjimkám, které, když stát něco po někom chce, tak je schopen si potom sám dát výjimku. Takže to, co já bych chtěl, a myslím si, že do toho roku 2030 by se to možná mohlo povíst, je to, aby ten stát šel skutečně jako příkladem a potom, aby změnil to, čeho se na konci dotknul Tomáš Tožička, aby skutečně začal měnit modely řízení, protože to, na co my zatím narážíme, a vlastně i to, co komplikuje moji pozici, tady je v zásadě to, že já jsem tady jako státní služebník. My dneska máme zákon o státní službě, já jsem služebník a sloužím těm, kteří reprezentují vůli lidu. Vůle lidu vychází ze svobodných, demokratických a tajných voleb, které máme jednou za 4 roky. To v zásadě znamená, že i naše pozice je samozřejmě vždycky jako trochu dvojaká, protože máme nějakou vizi a máme nějakou představu toho, co je užitelný rozvoj, a pak samozřejmě máme nějaký politický rámec, v kterém se musíme pohybovat. To, co je, a právě proto je podle mě důležité, aby ten stát to nejenom uměl komunikovat, protože kampaně jsou jedna věc, ale přesně kampaně jsou nástrojem, zároveň jsou v dnešní době kampaně nástrojem populistů, vůči kterým se dovoz vymezujeme. A je otázkou, jestli musíme přijmout jejich nástroje boje. A k tomu já jsem občas trochu jako skeptický, protože, nebo ne skeptický, ale trošku ostražitý právě. A proto si myslím, že daleko víc je to na nás jako na státu, to znamená, že a tady musíme nějakým způsobem pozitivně uchopit to, že jsme ty státní služebníci a jednak, že sloužíme těm politikům, kteří zprostředkovávají tu vůli toho lidu, občanů, to ale znamená, že se s těmi lidmi musíme bavit, musíme vědět, co ty naši uživatelé chtějí, musíme tam mít tu aktérskou perspektivu, musíme vycestit do regionu, musíme vědět, jak se těm lidem žije. A to my často nevíme, a když jsme psali strategický rámec, který je na té pomyslné špičce toho ledovce těch strategií, tak o to je to pro nás těžší, ale stejně tak bychom si chtěli právě vyzkoušet aspoň nějaké jako základní, řekněme analýzy nebo přístupy toho přesně, jako jak nakombinovat různé životní situace z hlediska cílů udržitelného rozvoje na různých cílových skupinách v České republice vlastně, kde jsou potom problémy v té samotné praxi, ale opravdu tady jako od zeleného stolu z Prahy se to dělá těžko a je to ten typ toho, té kulturní změny nebo změny v myšlení, kterou ta veřejná správa musí udělat a musí tu službu pochopit jako vstřícně. A to si myslím, že je v zásadě v tuhle tu chvíli to nejdůležitější. Samozřejmě bude fajn, když všichni budeme mít zdrojem, stát prostě nastaví mantinely, nebude odsunovat termín skládkování na druhou stranu. A tady vidím ten pozitivní přínos té kampaně, protože pokud si Soňo říkala, že během 4 let jste aktivizovali 20 nebo 30 obcí, tak na druhou stranu je potřeba říct, že v České republice máme 6200 obcí. Takže teďka buď to skutečně budeme to připravovat po těch 30 obcích za 4 roky, nebo potřebujeme 15 takových Soň a 15 informacijů. Jo, protože ten samý problém řešíme s místní agendou 21, což jsou ty udržitelné obce, jejichž počet roste graduálně, roste už jako 20 let, ale pořád jsme se nedostali jako přes číslo 150 nebo 200. A to znamená, že ten vývoj, jako ty trendy jsou pozitivní, ale ta kvantifikace není úplně taková, jakou bychom potřebovali. Já jsem ráda za to, co jsi vlastně řekla, abych to trošku uvedla na pravou míru. My jsme totiž zjistili, protože jsme neziskovka mladá, to jste pochopili, a zároveň jsme řekli, že nechceme žádné granty, že se uživíme, tak jsme začali mít vlastní aktivity, které nám začaly vydělávat peníze, abychom vůbec mohli fungovat, abychom nevyhořeli po tom, co všichni víte, jaké to je věnovat se ekologickému aktivismu a bojovat za něco, co dlouhodobě nepřináší nějaký užitek, takže jsme takový jako trošku nezávislí, možná i díky tomu objektivní. A jak jsem zmiňovala ty obce, my jsme si vlastně řekli, že to, co říkáme, to, co považujeme za správné, že musíme zkoušet v terénu. A rozhodli jsme si, když lidem říkáme, že za odpady mohou ušetřit ve chvíli, kdy přijde a nějakým udržitelným způsobem s nima nakládá, takže to s nima v rámci těch projektů budeme dělat. A začali jsme s jednou obcí, pak jich najednou bylo víc a teď už jich několik desítek. Ale náš cíl je vždycky jenom ukázat, jaký je postup a potom mít ty argumenty, abychom teď mohli říct, když vlastně různá sdružení z těch starostů nejsou jenom ti, kteří za ně mluví. Tam je i spousta starostů, které tam chodí na semináře a říkali, udržte ten rok. My jsme teď aktivizovali obyvatele, říkáme jim, budou drahé skládky, pojďte třídit. A když jim řekneme, bude to až rok 2030, tak oni nám zase přestanou.
A my máme těch 20 obcí, abych mohli říct, tady máte 20 obcí, je přesně popsané, co se tam stalo, je přesně popsané, kolik do toho zainvestovali, jaký zvolí systém a jak to může fungovat. A samozřejmě, a do toho nechci zabíhat do detailu, je tam i cesta, jak bojovat se odpadovými firmami, která vás okrádají, které vám dlouhodobě účtují víc, než by měli, jak ten systém ztransparentnit a tak dál. Ale vlastně jsme se rozhodli tady s těma pilotama jít i do dalších úplně jiných sektorů. Když jsme třeba v Brně vyjeli jeden autobus na BioCNG z čistírenských kalů, tak to nebylo kvůli tomu, že jsme si mysleli, že ten autobus zachrání celé Brno, protože bude jediný skutečně zelený, protože zbytek jezdí na plyn z Ruska. Tak jsme chtěli ukázat, co všechno se musí stát, aby jeden tenhle autobus vyjel. A vlastně to trvalo 3 roky partizánské zákopové války, kdy jsme říkali, myslíme si, že byste ty kalu mohli využívat trošičku jinak. A chodili jsme po všech možných aktérech, až jsme posadili do jednoho, do jedné místnosti a dojednávali jsme smlouvy, které budou obstarávat, aby tam ta jednotka pilotní mohla stát a za jakou úplatu a že to vlastně nejde, protože musí být ve smlouvě alespoň 1 koruna a vy to chcete dělat bezúplatně. Tak když jsme všechny tady ty peripetie vlastně zvládly do zdárného konce, tak se stalo, že dopravní podnik města Brna řekl, uděláme všechno pro to, aby maximum našich autobusů jezdilo na zelenou energii, skutečně vyrobenou z lokálních zdrojů. A teď teda se aktivizujeme my sami a budeme hledat místo, kde můžeme postavit nebo využít stávající zařízení, které bude využívat bioodpady. Protože nás překvapilo, že bioodpady se třídí málo a protože nás překvapilo, že takový potenciál má čistírenský kal. A proč tohle to říkám? Myslím si, že právě ty malé pilotní projekty, ať je to úplně cokoliv, ať je to komunitní kompostování, ať to jsou obce, které dělají něco jinak, nebo ať to jsou firmy, které zavedou nějaký nový systém, tak to jsou potom ti, kteří nás můžou podpořit. A spousta těch starostů, když jsme jim teď volali, tak oni úplně ani mi neříkejte, že se to posunuje. No jasně, že vás podpoříme, protože my jsme tady, nás to stálo 2-3 roky práce a jsme připraveni k tomu všem těm dalším starostům říct, jak jsme toho dosáhli, ať k nám klidně přijedou, ale hlavně, ať už se něco pohne. Takže je to dobrá cesta a nás je právě celkem málo. Nemáme ty velké granty, což je možná dobře, tak jsme flexibilní, ale jsme teď v situaci, kdy všechny tyhle informace hrozně rádi budeme sdílet. A když se nám někdo přijde a ptá se, tak pomůžete nám nějak, tak už rovnou budeme moct říct, jenom tam sami zajeďte, sami se to naučíte a začněte ty věci multiplikovat. A no poslední věc, jak byly ty desatera, tak já si fakt myslím, že je hrozně důležitý ten aktivismus, protože já když vidím, jak že doma třídíme odpady od A do Z a ještě kompostujeme, tak stejně vím, že největší dopad má, když budeme 13. března se někam stoupnout, protože jestli nás tam bude 10, tak samozřejmě to nezaznamenání nejhorší z televizí ani televize Barandov, ale potřebujeme se dostat do prostě hlavních médií a tam nás musí být trošku víc. Února. 13. února. Já jsem řekla březen, tak únor. Dobre, to 13. února, já to možná ještě tak promítnu.